Dobrý den, já vás srdečně vítám ve Spáleném Poříčí. Právě se nacházíme před radnicí na historickém náměstí, které je také památkovou zónou. A jak to v každé obci má být, tak vedle radnice je škola, kterou jsme v loňském roce modernizovali. Tak právě se díváme na plzeňské nádraží, za kterým začíná plzeňský obvod Slovany. Nad ním vidíme Radyni, to je kopec u Starého Plzeňce a zatím je okres Plzeňich. No a na okrese Plzeňich, tak tam to znám, myslím, velice dobře, ty naše města, městečka. Tak teď jsme v areálu bývalého velkostatku a později JZD. My jsme jako obec se rozhodli, že tenhle ten areál budeme revitalizovat, takže naproti se nám podařilo postavit hotel, restauraci, společenský sál a za námi vidíte právě dokončovanou stavbu renovací špícharů z 18. století. Vevnitř by měly být výstavní prostory. Takže pojďme dovnitř. V saku jsem ještě teda na stavbu nešel, ale dneska teda se tam podíváme. Pojďte. Měla by tu být galerie, muzeum, brd, procházka vlastně po těch brdských lesích, kopcích, vesnicích. A v té druhé části bude výstava Jiřího Wintra Neprakty, stálá výstava těch jeho nádherných obrázků, usměvavých obrázků plných optimismu, i když kreslí ošklivé věci, tak vždycky s humorem. Dobrý den, no zrovna jste odešli, že jo, já jsem přišel. Na... Ne, ale udělali jste od včerejška pěkný kus podlahy. Jaké je to starosta? No, tady ho vidíte. A vidíte sami, no. Já si myslím, že se dobře o to stará. Je to nějaký rozkopaný tady celý. No to jo, no. Pokud bych se dostal do Senátu, tak senátor přímo neovlivňuje to dění, ale já si to představuju tak, že budu do těch obcí jezdit při problémech. Ne na střihání pásek, to mě skutečně nebaví. Já jsem nesmírně rád, že pan starosta Čížek ze Spáleného Poříčí se rozhodl kandidovat za TOP 09, protože to je skutečně kandidát, na kterého můžeme být hrdi a každý, kdo zná trochu Spálené Poříčí, tak ví, že je za ním obrovský kus práce a že to je osobnost, která by dokázala obohatit českou politickou scénu. Tak tady právě vidíme kontrast, jednak opravený zámek, který jsme postupně opravovali z programu Regenerace, a tady za námi rozkopaná silnice. Vypadá to katastroficky, ale my jsme rádi, protože to vypadá, že se konečně dostaneme k nové silnici, k novým úpravám. My jsme takhle upravili vlastně už většinu silnic a i většinu místních komunikací, takže tohle je jedno z posledních vad na kráse, kterou musíme rychle dokončit. Pan Čížek to není jenom úspěšný starosta, ale je to z mého pohledu člověk, který má morální kredit a stojí si za svými hodnotami, které by chtěl prosadit v Senátu. A co je podle vás vůbec politika? Jak byste ji charakterizoval? Ono to bude působit samozřejmě otřepaně, ale je to jednoznačně služba veřejnosti těm veřejným věcem. To bez toho, že by se člověk to chtěl pořád takto dělat a něco udělat, co bude mít nějaký význam v té obci, každá maličkost, tak bez toho by se to prostě nedalo dělat. Jako nějaké běžné zaměstnání to určitě není. Takže dámy a pánové, milí přátelé, já nemám mikrofon, ale víte, že občas umím křičet, takže prosím vás, pojďme sem blíž, ať se slyšíme, protože se připravujeme k otevření zdravotního střediska. No je to krásný, nový, co je nový, to je všecko hezký. Můžete nám říct, jaký je pan starosta? No určitě šikovnej. A jestli po pana starostu teďkon nějak přijdeme, tak si myslím, že to bude velká škoda určitě pro celý Poříčí a pro celý okolní vesnice. Že by vám chyběl tady, myslíte, že obci by... Stoprocentně.